že nedorazila Dušice. To se dalo očekávat, protože tam je hodně sněhu. Ve středu volali, že tam mají komplikace s dopravou, přesto jsme doufali, že dorazí. Nedorazili. Teď očekáváme, že dorazí diplomy, diplomy dorazily. Takže nejvyšší čas zakončit dnešní turnaj. Kategorie nejstarších přípravek je ročník 99 a mladší. Jak to všechno dopadlo hned v zápětí? Tradičně, více už tady jste po několikrát, víte, že vždycky rozhodujeme také o nejlepších hráčích, o nejlepších střelcích ne, protože to je hrozně složitý sledovat. Dneska tady spadlo hrozně branek. Takže jsme se rozhodli, že nejlepším brankařem dnešního turnaje je brankář, který jsem přijel. Přijel z okresu Domažlice a je to Jan Poláček z Domažlice. Měl opravdu vydařený zápasy, kdy už to hodně skoro všechno na to šáhlo. Nejlepší hráč dnešního turnaje není kluk, ale je to dívka. Kluce nebude naštvaný, je potřeba přiznat, že tady byly velice šikovné holky. A nejlepší hráčkou se stala Daniela Prokopová, Viktoria Plzeň. No, tak jdeme na to, aby jsme taky rozhodli, jak to bylo v dnešním turnaji. Tak, tradiční návězí, proč to jste můžete, chválem všude můžou, protože jsou opravdu obětlaví a statečný. A kdyby všude na vesnicích, na obcích trenéři pracovali tak jako pan Kassel ve Růžicích, tak by v plzeňském kraji fotbalem zkvétal. Ono to tak bohužel není. Ale dneska to bohužel stačilo kluci z Růžic jenom na 6. místo. Tak kluci Růžický potesem, kdo vás má. Je vidět, že makali, chtěli nám vzít všechno pití. Sympatický výkon, ale tím, že byl vyrovnaný dneska turnaj, tak bohužel to stačilo nám na 5. místo. A to si dneska odvážíme KV Planá. Teď, jak říká moje desetiletá dcera, nastala prekérka. Prekérka nastala, protože mezi druhým, třetím a čtvrtým mančatem, kteří shodně měli všichni 9 bodů, taky si to navzájem mezi sebou prostě rozdávali, že nemohlo rozhodovat vzájemný zápas, tak jsme museli udělat minitabulku. A tý minitabulce bohužel nejhůř dopadly Karlovy Vary a proto jsou dneska na 4. místě. Jedna jediná branka rozhodla o tom, že někdo bude druhý a někdo bude třetí. Mluvím o tom, že ty branky byly ve skóre. To skóre měli horší hráč z Domažlic, tak proto jsou na třetím místě Jiskra Domažlice. Tak teď byste se mohli radovat, ale my bychom se určitě radovali, kdyby takováci získali třeba o 3 body víc. Na skóre dneska byli šťastnější a druhé místo FK Tarkov A. Tak tady jsme doufali, že někdo porazí volky. A ono se to nestalo. Nakonec všechno vyhráme. Získali plný počet bodů a zaslouženě zvítězili Viktoria Plzeň. Díky.
se to venku nezdá, tak pomalinku se nám blíží hlavová sezóna ke konci. Já jsem hrozně rád, že během těch třech měsíců, to znamená měsíc, jsem poznal spoustu skvělých fotbalistů, spousta skvělých klubů a taky spousta skvělých trenérů. Jsem hrozně rád, že tady vznikla jakási spolupráce a tak se na vás těším při další spolupráci a třeba někdy zase v hale, anebo na fotbalovém hřišti. Šatou cestu domů!